Tak dneska si představíme čelovku Letvencer H14R, což je poslední model značky Letvencer. Vychází z podstatě ze známého, ale mnohem menšího a kompaktnějšího modelu H7R, kde bylo možné plynule regulovat jak fokus, tak výkon, což zůstalo zachováno a převzato i u tohoto posledního modelu H14R. V balení v klasické krabici nalezneme jednak vlastní čelovku, která je klasické koncepce, čili třícestný pásek vzadu na temeni umístěné v baterovém pouzdře akumulátory nebo baterie, vepředu hlavní světelný modul osazený LED diodou. Poté nalezneme v balení síťovou nabíječku na 220. Nalezneme tam i prodlužovací kablík, který umožňuje oddělení battery packu a světelné hlavice tak, abyste ji komfortně mohli nést kdekoliv na těle a mohli používat čelovku komfortně. Dále v balení poslední věc, kterou tam nalezneme, je držák na řídítka na kolo, kdy čelovku můžeme používat i jako světlo na kolo. Vidíme, že tedy balení čelovky H14R představuje kompletní řešení. Čelovka H14R umožňuje modulární řešení v podstatě 4 druhy použití. První použití je zřejmé, tak to, jak máme čelovku smontovánu, tak vlastně ji můžeme používat jako klasickou čelovku, což je ta nejklasičtější funkce. Poté je můžeme používat jak díky systému odepínání, kde světelný modul se jednoduše odsvakne zde. Battery pack se podobně odsvakne zde. Chce to trochu cviku. Tak. Tady na těch příchytkách na popruzích jsou chytře udělané v podstatě jakože pojistky tak, že když zde oddálíme, tak je tam takový zoubek a nyní můžeme otevřít a vyjmout kablík. Vidíte, že je to systém takové pojistky. Opět zde rozcvakneme, vytáhneme kablík. Opět zde. Odtáhneme, rozcvakneme, vytáhneme kablík. Nyní jsme se zbavili náhlavních popruhů a zbývá nám vlastně samotný battery pack s čelovkou. Kde zde vidíte, je i chytře udělaná spojka. Po otočením uvolníme pojistku a můžeme konektory rozpojit, opět spojením a po otočením pojistku zajistíme, čili v tento moment nelze kabely rozpojit nebo není možné, aby se samovolně rozpojily. Vlastně do tohoto místa, kde rozpojíme a potřebujeme prodloužit, pak můžeme včlenit i ten prodlužovací kablík, který má na jedné straně samce, na druhé straně samici, aby došlo k propojení. Tady pak vlastně se dostáváme k druhé funkci čelovky, kdy tady tímto, za touto klipsnou, ji můžeme jednoduše umístit za opasek a podobně bateriové pouzdro klipsnou kamkoliv, buď do kapsy nebo za opasek a pomocí prodlužovacího kabílku spojit. Další funkcí, pokud zde spojíme kablík a pomocí klipsny na světle zacvakneme světlo do klipsny na bateriovém pouzdře, což jde trochu hůře. Výrobce to zřejmě myslel dobře, ale není to úplně taková sranda to tam nacvaknout. Já to tam nebudu rvát až do konce, protože to pak jde špatně dolů. A nyní vlastně tímto způsobem získáváme
mobilní světlo, jednoduché, kamkoliv stabilně umístitelné. Můžete i naklánět, nasměrovat si, kam potřebujete. To je vlastně třetí funkce toho světla a poslední funkcí, která plně už z toho, co jsme si, vidíte, že není sranda dostat světu klipsnu z klipsny. A čtvrtou vlastně poslední funkcí, která plyne z toho, co jsme si ukazovali a co je k dispozici v balení, je vlastně umístění na kolo, jakoby světlo na kolo, kde máme takový tu univerzální držák. Jednoduchým způsobem povolíme matku, stáhneme celý tento šroubovací systém, tak to umístíme na kolo, opět navlékneme a přitáhneme podle průměru trubky na řídítkách. Pak opět stejným systémem do přední části nacvakneme klipsnu světla, do zadní části nacvakneme klipsnou battery pack. Tak a nyní vidíte, že vlastně máme kompaktní světlo, které je umístěné na kolo. Opět je možné pozicovat, regulovat a tak dále. Tady je to vycvaknutí jednoduché, protože ten držák na kolo to umožňuje. Co se týká svícení, určitě by vás zajímalo, jak vůbec čelovka operuje, jak reguluje nebo nereguluje. U čelovky H14R máte možnost volit jak klasický režim, to znamená, že baterie se pozvolna vybíjejí a výkon pozvolna klesá, tak i režim regulace konstantního proudu, vlastně regulace pro konstantní výkon. Navíc čelovka má tři předdefinované světelné programy, které lze měnit. První z těch programů je Profesionál, druhý program je Easy, třetí je Defense program. V každém z těchto režimů nabízí určitý počet světelných funkcí. Celkem těch světelných funkcí je 8. Je to morzovka, 3 druhy světelných režimů, pak vlastně režim, kdy plynuje, můžu regulovat výkon, režim blikání, režim SOS, kdy můžu signalizovat v morzově abecedě a stroboskopický režim záblesků. Nutno podotknout, že přepínání mezi těmito režimy se děje pouze pomocí tohoto jednoho spínače a je to trochu složitější, než by se mohlo zdát a na první pohled a určitě je dobré si to nacvičit. Tady vidíte z takového jednoduchého manuálu, v úvozovce jednoduchého, protože vidíte, že ta komplexnost těch funkcí a přepínání je relativně složitá. Vidíte vlastně veškeré možnosti a světelné režimy té čelovky. Myslím si, že z 95% budou všichni čelovku používat na režim Easy, to je ten druhý režim, respektive režim je špatné slovo, protože zde se nám míchá několik funkcí, spíše bych to nazval tím světelným programem předdefinovaným, kde v tom světelném programu Easy jsou k dispozici v podstatě pouze dva světelné režimy, a to ten, že po namáčknutí se vám čelovka rozsvítí na maximální světelný výkon, po pouze krátkém dotknutí se spínače se čelovka přepne do režimu výkonu 15% maximálního výkonu a opět pokud namáčkneme, tak se dostaneme do režimu maximálního výkonu. Pokud v tomto momentě lehce namáčkneme spínač a držíme jej, tak vidíte, že čelovka bude plynule a cyklicky stále dokola měnit výkon. V momentě, kdy spínač pustíme, tak se zachová námi nastavený výkon. Klasickým stisknutím a uvolněním opět čelovku vypneme. Tak, když se podíváme na vlastní světelnou hlavici, uvidíme, že hlavici je možné naklánit v rozsahu 0 až 90 stupňů, čili kolmo dolů.
dopředu a komodou. Ten fixace v těch jednotlivých polohách si myslím je dostatečná, je i zřetelná podle toho cvaknutí. Zoom je na rozdíl od předchozího modelu H7R, kde se zoom řešil takovým posouvátkem v té hlavové části, tak zde je zoom řešen tak, že povytahujete nebo zasouváte vlastní kovovou hliníkovou hlavici. Vidíte, tak to vysunu, tak to zasunu, čili když si čelovku zapneme, tak v momentě, kdy ji máme zasunutu, tak máme nejširší světelný kužel, v momentě, kdy ji vysuneme, tak máme světelný kužel nejužší. Takhle vidíte, že je čelovka je hlavice zoomu maximálně vysunutá, když ji vrátíme zpátky do základny, tak dojde k rozšíření světelného kužele a zase dokola. Čelovka Letoencer H14R nám nabízí v maximálním režimu maximálního výkonu světelný tok až 220 lumen. V tom případě je její dosvit až 210 metrů, což jsem v praxi nějak nepřeměřoval, nicméně pokud si čelovku prakticky vyzkoušíte, tak nebudete mít pochyb, že dosvit dosahuje zcela bezpečně více jak 100 metrů. Doba svitu může být až 25 hodin, pochopitelně ne v tom režimu maximálního výkonu, ale v některém z ekonomických režimů. Vlastní zoom, jak jsme si ukazovali, který se děje posouváním kovové hlavice, tak v podstatě nám umožňuje fokusovat světelný kužel v rozsahu 0 stupňů až 90 stupňů, čili v podstatě 180 stupňů široký kužel. To, co nám zbývá, na co bychom se měli podívat, je bateriové pouzdro. Bateriové pouzdro, už jsme si ukázali, má vzadu klipsnu, aby jsme ji mohli kamkoliv přichytit. Má zde hlavní spínač, kterým se vše ovládá. Je zde LED dioda, která nám indikuje stav nabití baterií, indikuje nám i v případě nabíjení, zda je battery pack již nabitý nebo nikoliv. Co zde ještě máme, je pod pružnou gumovou krytkou je konektor na nabíječku, kde takto vlastně zasuneme nabíječku do konektoru. Dlužno podotknout, že zde nebylo použito žádného příliš standardního konektoru, jako například v poslední době standardizovaného oblíbeného mikro nebo alespoň mini USB. Do bateriového pouzdra se dostaneme tak trochu netypicky, a to stažením této gumové ochrany. Vidíte, teď jsme si vlastně odhalili, jak to vypadá pod tou gumovou ochranou. Zde vidíme vlastní spínač, zde vidíme tu indikační LED diodu stavu nabití akumulátoru. S čelovkou jsou dodávány 4 akumulátory. Jsou to nikl-metal hydridové akumulátory, každý o kapacitě 2200 mAh. Tak ukážeme si, jak svítí čelovka Letoencer H14R v nastavení Easy, kdy máme k dispozici jenom dva světelné režimy. Po zapnutí se čelovka zapíná v tomto módu v režimu maximálního výkonu. Jemným namáčknutím spínače se čelovka přepne do druhého režimu, jednoho ze dvou. A to je režim, kdy čelovka svítí na 15% maximálního výkonu. Když se přepneme jemným namáčknutím zpět na maximální výkon, tak si můžeme ukázat manuální zoomování světelné stopy, čili buď chci nyní svítit co možná do nejširšího prostoru, nebo chci fokusovat světelný paprsek do dálky, co nejdůrazněji na střed. V režimu maximálního výkonu funguje plynulá regulace intenzity,
To znamená, když lehce namáčkneme spínač a držíme, tak vidíte, že funguje cyklické stmívání a opět zesilování. A v momentě, kdy jsem spokojený a pustím spínač, tak mi zůstane nastaven výkon čelovky.